Empowering Women Mentoring je ucelený 6-měsíční vzdělávací program pro talentované ženy z firem, které jsou nově na manažerské pozici nebo se na manažerskou roli připravují. V tomto roce spouštíme již 6. ročník s názvem Mobilizing Talent for the Future. Hlavním cílem projektu je profesní a osobní rozvoj účastnic pomocí intenzivního sdílení zkušeností s mentorkou a dalšími mentees z různých firem u kulatého stolu. Účastnice poznají 28 nových tváří, mentees z různých firem a oborů a vylepší si svou profesní síť. Představíme jim prostředí 5 hostitelských firem a jejich firemní kulturu, seznámí se s 10 osobnostmi z top managementu v rolích mentorek, které mohou hrát důležitou roli v jejich kariéře. Do programu může firma nominovat 2 mentees v rámci firemního partnerství zdarma. Pro další ženy je účastnický poplatek 6500 korun. Slavnostní vyhlášení s předáním certifikátu proběhne 12. dubna na mentoringovém dni v rámci konference Equal Pay Day. Účastnice se budou moci zapojit do programu mentoringu a investiční zóny. Nezapomeňte sebe nebo své mentees registrovat do 30. září na stránkách www.bp2tvcr.cz nebo kontaktujte přímo Helenu Drejsejtlovou, manažerku projektu. Program dosud absolvovalo více než 120 talentovaných žen. Přidejte se k nim i vy.